Hele, no, a to dělali hodně Slováci, ale... No dobře, ale tak jako dělali to nějak dohromady. Myslíte, že tam je rozdíl Češi a Slováci? Myslím si, že Slováci jsou takový víc progresivnější, že jsou, že míň nad věcma přemýšlej, jsou víc otevřenější. Když půjdu do takového extrému, tak si myslím, že na Slovensku poslouchá víc důchodců hip-hop. Rozumíte mi? Rozumím. Ne hodně, ne že by poslouchal každý důchodce, ale víc než Česku. No tak oni jsou trošku jiný, oni jsou to taky Slováci, kdyby byli stejní, byli by to Češi, no, že jo? No, oni takže jsou takový živější, říká, takový mají no, víc energie, ten entuziasmus v nich je prostě, no, a mají tý, větší drive. Větší drive, no a oni mají v té televizi, bych řekl, taky jsou modernější trošku, protože oni se tam k tomu dostala taková mladší generace, že jo? To nevím. Jak nevím? No, jak to myslíte, mladší generace? No tak jsou to lidi, kteří televizi nedělali a stali se televizníma režisérama třeba ve 40, před 20 lety třeba, jim bylo 30, 20, tak se to naučili podle těch západních předloh. Já si myslím, že tam je všeho chuť, že jsou tam jak mladší, tak starší a že se to nedá podle tohohle posuzovat. Jo. Že si myslím, že i venku jsou prostě režiséři, že to není o věku. Já si no myslím, o věku to není. To určitě ne. Ale u nás ty starší můžou mít problém, že mají jinou školu. To určitě. No ale k tomu, že jak si v tom komunismu to bylo ještě dvakrát jinak, že jo. Ty museli být připravený na to, to u mě to okamžitě zastavit, když tak taky. No a dobře, tak teď, když Superstar neděláte, mrzí vás to? No já jsem jako divák, strašně se to užívám, mám méně práce a je to opravdu velká námaha z toho moderátorského hlediska, ty castingy a ty show jsou opravdu extrémně časově náročné, no. Takže má to své výhody, to nedělat. No to chápu, že člověk přitom tak odpočívá dvakrát, že jo. Kdyby se to takhle srovnal časově, no tak s paní manželkou jste byl ještě díl, že? No já teda musím říct, že já nemám jakož nějaký, řeknu, měsíční, dvouměsíční. Ne, já vím, že ne. Roky tak jako tak klasi... s paní jste byli jak dlouho, s paní? No 10 let. No tak to je krásný. To se říká, i kdyby to nedopadlo, už je to pěkný, že? No tak myslíte, že tohle už bude, protože já nemám co kecat, já jsem taky, že jo? Já... No. Znovu to musím zopakovat, prostě já si nestěžuju, jsem spokojený, tak uvidíme. A je něco, na co byste si tak stěžoval vůbec, jako třeba v rámci, nemyslím vztahu, ale no, tak pracovně, nebo občansky, nebo něco? Je něco, co vás trošku štve? Byla svýho času taková věc, že jsem hodně řešil to, co se třeba píše a že... Jako o vás? No obecně. Musím říct, že já jsem takový i angažovaný, že třeba mě to mrzelo i u kolegů. Třeba konkrétně tady, když se třeba píše, že Superstar má třeba špatnou sledovanost, a to jsem řekl ještě eufemisticky, že to je eufemismus, že opravdu spíš by se říct, jako, že tam píšou, že výbuchy a tohle, tak mě to přijde vůči kolegům, jako, že to mrzí, že... A ona nemá výbuchy, má nižší, než měla, no ale tak... A vlastně ani ne, když to pak ne, ještě porovnáte s číslem a tý minulý, tak zjistíte, že to je na stejných číslech, takže taky ta nespravedlnost mě vždycky hrozně trápila, ale fakt platí, že za den, dva, tři vyjdou další noviny, takže se to neřeší. No, no tak to chápu. Nespravedlnost a ty je tady hodně. Trápí mi to, no. Mám vždycky jako chuť se třeba vozvat a zastat se někoho, ale... Co tomu říkáte, jak se množejí ty kanály? No, jsem z toho až takový jako zmatenej. Jo. Že vlastně to nestačím ani procvakat všechno. No ono je dobrý. Já nevím, proč nedělají to, co je v autě na rádiu, jak se to skenuje samo. Ano. To, že člověk to dělá rukou, jinak by to zapnul, ať se to skenuje samo a ono by to ukazovalo do té doby, než usnete jeden kanál za druhým. No někdy to je až kontraproduktivní, protože já třeba nemám moc rád široký a jako velký výběr u věcí. Já třeba když jdu do restaurace, tak mám rád menu, když je dvoustránkový. Jo, já to chápu. Šest jídel, je to jasný, jo. Nejhorší jsou... Jo, ty stránky a ještě jsou tam ty názvy. Ty, české potěšení, že jo, teď nevíte, co masa. To je. No. Ryby, no. Vůbec nevím, co si mám dát, že? Ne, to já vás chápu taky a rád se jich ptám, co mě doporučejí. No, to byste si dal vy. No. Já nevím. No. No ne, ale tak u těch televizí, on je to trend, že jo, který je daný tím, že oni z toho dělají jaksi ty kanály, ale je otázka, třeba těch kanálů bude 500, tak já nevím, jestli to bude... No tak zase, můžeme se podívat do jiných zemí, tam už jich je 500 a stejně jsou pořád prostě 3-4 hlavní, to si myslím, to že zůstane i tady. No. Ale vy jste? Jsem, ale je to pro náročný. Ale tak já nebudu zastírat, že bylo období, kdy jsem si rád honil triko. Přišlo mi to zábavný, ale no, tak proč ne? Nějak jsem to už jako přešel a fakt jsem si jako uvědomil, že to bylo fajn a teď je potřeba dělat něco pořádného. No tak vy jste to triko si honil pořádně, ale... No, tak když už, tak už.
A mně se na tom nelíbí jednak to, že platí i lidi, kteří se nedovolají, to znamená ty, kterým není nic řečeno. Já si myslím, že tyhle věci by měly mít etiku určitou, možná víc než let, který jiný. A vadí mi na tom, že si myslím, že takhle na dálku a takhle narychlo to prostě nefunguje. A že ty lidi se za ty obrovsky neskutečný peníze nic nedozvědí. No ale vy musíte jako odbornice, když posloucháte ty jejich výklady a doporučení a recepty, tak musíte být schopná si o tom udělat nějaký názor. Tak těm, co odpovědí, co si o tom tak myslíte? Čekejte, těm, co se dovolají a oni teď říkají, že chce vědět, jestli mu to s Jarunkou vyjde nebo něco. Je mi jich líto. Koho? Těch, co se dovolají. Jo? Myslíte, že to je bezcenný? Myslím si, že je to mystifikující. Protože jo. Ten člověk se může, za takhle krátkou dobu se nemůže dozvědět, ten člověk ho nerozebere, ten člověk ho nemá naproti sobě, on ho necejtí, on ho nevnímá, on to tam seká takhle jako Baťa cvičky a tému člověku řekne třeba něco, na co si ten člověk lehne a tady je dobrý vědět, že ty lidi se na to lehají, to znamená, že oni to berou opravdu vážně a že je velmi nezodpovědný tohle to těm lidem říkat takhle narychlo a takhle z první a z patra, protože je můžou blížit. No, ale vám to nabízeli taky? Ano. Jo? A vy jste to neakceptovala? Ne. Prostě myslíte si, že to je v rozporu s tou seriózností? No, s nějakým mým vnitřním přesvědčením. Nebo s tím udělat to svědomitě. Mm-hmm. No a jsou lidi, kteří za váma chodí leta, jim to u vás vychází? Ano. Jo? A třeba ženy chtějí většinou, jak to bude s partnerem, že ženy jo? Řeší vztahy. Vztahy. A vy jim třeba řeknete, bude to dobrý, jo? Já se jim vždycky snažím najít to lepší a pokud tam nic jakoby momentálně dobrýho nevidím, nemůžete tomu člověku otevřeně lhát, ale neměl byste ho poslat domů s tím, že už to prostě nebude dobrý a že Ferda se k ní v životě nevrátí a že už jí v životě nic nečeká, protože ta paní si to hodí a vy jste za to zodpovědný. No, to je pěkný. A druhá věc je, stalo se vám, že třeba přišla paní, ptala se, jestli se Ferda vrátí. Vy jste něco řekla, pak přišel třeba i Ferda k vám? Ano, stalo. Jo, a co děláte v takové situaci? Je to nepříjemný. No ne, ale jak jste to řešila? A on no se vykládala jsem Ferdovi, že jo? Protože já nemůžu se zabývat, nemůžu se do toho nořit, já se nemůžu nikomu, i když jsem člověk, tak máte určitý sympatie, antipatie, no. Ale vy se musíte k tomu člověku chovat nestranně, respektive ten tarot se k němu chová nestranně, takže vlastně vy si nemůžete vymýšlet něco, co tam nevidíte, vy musíte říct to, co tam je. Čili tam, když jste, tak je to vlastně jako taková operace, kde nic nehrozí, ale... Nehrozí. Hrozí? Nehrozí. Nehrozí, jo. Nehrozí. A pak teda máte stranou nějaký kamrlík, tam si máte sváču, nebo a pak ano, zase jdete. Ano. Aha. No a třeba co to znamená u vás, když jako je to hodně takzvaně? Jako práce. Já vám rozumím. Nemyslím si, že by toho bylo tolik, abych neměla tu možnost všechno stihnout. Ne, tak já někdy znáte to. Ono to tady není tolik rozšířené. U nás v Čechách jsme balzamovali možná dvakrát, třikrát. Není to tolik, není to známé, není to ve své podstatě možná ještě ani žádoucí. Lidé o tom nevědí, neznají to. No dobře, ale vy jste mluvila o té úpravě na tu cestu nebo na transport, tak to místní lidi nepotřebujou, že jo? Mm-hmm. Jako místní lidé potřebují zaopatřit hygienicky zesnulého a upravit kosmeticky před vystavením při obřadu. No a to kosmeticky, to se právě venku dělá daleko víc než tady, že jo? Pravděpodobně jo. Na všech zesnulých. U nás je to spíš nadstandard. Ne, ale myslím, u nás je to nadstandard. Ne každý to chce a ne každý ví o tom. Ne to vím, u nás to není zvykem ani. Ne, každý ví o tom, že vůbec ta možnost existuje. No ale venku se to používá víc, nebo myslím ve Spojených státech speciálně stále. Víc. Prosím? Stále. Stále? Mm-hmm. Jak stále? Bez výjimky. Bez výjimky? Mm-hmm. Jako to je standardní součást. Ano. No a tak já jsem zaznamenal, u nás dneska stoupá počet pohřbů bez obřadu. Přesně tak. Bohužel. Takže tam se nedá čekat, že by byla práce pro vás. Nedá. A prosím vás, jsou tam nějaký nový trendy nebo hity jako v tom vašem oboru? No, trendy. Já bych tomu úplně neříkala trendy, ale je samozřejmě ta změna, ten pokrok v té technologii. Mění se ty chemikálie, kterými se tělo napouští. Mění se make-upy. Make-upy? Mm. V jakém smyslu? Tak
pro většinu lidí si myslím, že úprava zesnulého, myslím, tou kosmetickou částí je pomocí štětců, řekněme, houbiček, nanášení make-upu a tak dále. Já používám airbrush. Co používáte? Airbrush. Airbrush. Znáte no, airbrush. Takovou tu pistolku, co pistolku. Se s ní stříkají třeba, myslel, že jste třeba řekla i nějak... auta? Aha, a to se používá make-up třeba i nějaký dražší jako? Na to je make-up speciálně určený. Speciální. Je... No. Mm-hmm. A ten se dá koupit? Ten se dá koupit, jo? Ne v Čechách. V Čechách ne? Ne. A kdyby ho chtěl, tak to je make-up na zesnulé? Specificky jo. Pouze pro zesnulé, ano. Jo, no, že bych byl asi, on byl drahej. Ta pokožka na tom živém člověku se chová jinak, než na tom mrtvém. No, když mám pocit, že mám zmrtvělou kůži, tak by tohle mohlo být. Spíš horší než lepší. Horší, jo? Hmm. Je to bledší nějaký? Určitě, no. Je to bledý? Hmm. Tak to nechci, já potřebuji snědý. Jako. No. No, ale to taky, vy jste schopný udělat, když řeknu, že bych chtěl zesnulýho snědýho, tak to umíte, ne? Tak samozřejmě, nemyslím, že bych mohla třeba takový alabaster dát Černochovi. Alabaster Černochovi? To bych taky nedělal. No. A to taky upravujete černý zesnulý? No tak třeba, když tady bude nějaký cizinec, měla jsem jednoho fotbalistu. To byl, měla jste fotbalistu? To byl, nepletuli se, Nigeriec. Aha. Hmm. A to pro vás musí být těžký, ne? Když najednou je to barevně úplně jinak. No, vezmu ten správný make-up. No a vy to teda děláte tu 8 hodin denně takhle? No 8 hodin denně. Já chodím na sál tak, jak je potřeba. No ne, ale je to vaše celodenní práce vlastně, tak na mě by práce, to dopadlo. Ona taková balzamace, když se dělá celá, tak může být mezi 6 až 12 hodinami. Takže... No, no. A já pak bych asi byl jako grogy. I psychicky trošku. Že bych psychicky, psychicky ne, fyzicky. Ne, psychicky ne, jo. Fyzicky je to náročné. Co malej, když je takhle pořád v té černý a tak? Ale my nejsme v černý, podívejte, nemám. No tady ne, tady. Ale takhle, když je s váma třeba... obřadní síň, sál a tak. Tak já pokud se nepohybuji mezi pozůstalými, tak v černé nechodím. No to je jasný, ale když ho tam vezmete třeba... Já ho tam nevezmu. Já byl tam nevezmu. Jste říkala, že tam byl. Ale tak to je mezi námi, v té naší části, ne mezi lidmi, kteří tam přijdou. Jo takhle, že to je v té oblasti toho. Přesně tak. No a myslíte si, že to vydrží člověk psychicky dlouho, nebo že ho to může začít nějak pohlcovat? Myslíte malýho? Ne, vás. Ne. Já jsem naprosto v pohodě, jsem s ním srovnaná, vyrovnaná, je to něco, co jsem vybudovala, na co jsem pyšná a rozhodně nic, co by mě mělo ničit. Ne, to, proto se na to taky ptám, ale to má i svoje výhody, že jo? Tam se člověk nepohádá. No tak mrtvý vám neublíží, ani vám nebude odporovat. Hmm. A na druhou stranu je možný, že ty lidi, kteří tomu mají ten odstup, tak na to vždycky koukat, takže se trošku vás bojí. Nemáte takový pocit? Nemám. Nemáte? Já jsem se naopak setkala s lidmi, kteří byli ti pozůstalí těch zemřelých, které jsem opravovala a setkala jsem se potom s tím vděkem, s tím poděkováním a s tou spokojeností, s tím klidem, který jim přineslo to, že toho zesnulého viděli v pořádku. Mm.